Vztah může vzniknout spontánně nebo se postupně vyvinout. Neexistuje však pravidlo, které jasně řekne, že ta či ona varianta je zárukou trvalého soužití. Dobré manželství není jen momentem okamžiku, ale je nikdy nekončícím procesem. Manželství je stavbou, kde nestačí ji postavit, ale je třeba ji tvořit stále krásnou a příjemnou v každém okamžiku. Život se musí prožívat s plným vědomím odpovědnosti člověka k člověku. Tato odpovědnost ale není okovem, který vás připoutá. Manželstvím nestrácíte přítele, naopak získáváte hlubší vztah a vzájemnou oporu v lidskou bytost, na kterou se můžete spolehnout ve dnech radosti, ale i zkoušení. Krása manželství, jak se to někomu může zdát paradoxní, je v jinakosti obou manželů. Právě tolerance, která si uvědomí, že získáte partnera doplňující vaše nedostatky, nebo dokážete svými přednostmi podpořit partnera, je cestou krásného a plného vztahu. Jistě vás řada vlastností spojuje a některé máte odlišné. A zde je právě prostor pro porozumění a vzájemné naslouchání. Vstupem do manželství se odevzdáváte jeden druhému v lásce, důvěře a věrnosti. Manželství není o tom, že si někoho podmaníte a vezmete si ho. Ale je právě o ním zmíněným odevzdáním se, kdy přijímáte jeden druhého takový, jaký je. Pamatujte na to, že vaše manželství se bude zrcadlit ve vašich dětech. Domov a rodina, jakou spolu tvoříte, bude jednou i pro ně inspirací, pro jejich domovy a rodiny. Váš syn Filip je tím prvním zrcadlem vaší lásky a vy jste kořeny jeho budoucnosti. Věřím, že společný základ, který jste spolu položili, bude pro vaši rodinu pevný.